Ztracené iluze. Ztracené iluze, to je název výstavy obrazů malíře Miroslava Krále, jehož dominantním stylem je surrealismus. Vernisáž výstavy proběhla v dubnu. Obrazy mohou návštěvníci obdivovat do 20. května. Ztracené iluze, to je název výstavy, která probíhá v Městském muzeu v Mimoni a já mám u mikrofonu autora této výstavy a je to pan Miroslav Král. Dobrý den. Dobrý den. Představte se našim divákům, řekněte něco o svém životě, o tom, jak jste začínal s malováním. Vážně? Začal jsem ze dne na den, někdy v 96. roce malovat a namaloval jsem 3 obrazy a běžel jsem s ním do galerie, že to chci vystavit. Naivně. Oni mi to vzali, akorát s jedním obrazem mě vyhodili. No, že to bylo moc provokativní, jak jsem musel namalovat jiný, ale vystavili mi to, no a od té doby se považuji za umělce. Já prakticky vystavuji od začátku. Už vlastně od toho 96., ale tam byly nějaké mezery mezi tím, že se nevystavoval, takže naplno jedu od roku 2001. Pocházíte ze severních Čech, mám pravdu? Pocházím ze severních Čech. A kromě malování je vaším koníčkem co? Toho je spousta. Lítání, turistika, příroda. To asi vše. To mi zabere dost času, myslím. Vy máte velice zajímavý směr a ten směr se nazývá surrealismus. Slovo surrealismus doslovně vyjadřuje to spojení snu s realitou. Takže tam je, já jsem se tomu začal věnovat z toho důvodu, že tam je určitá svoboda toho, v té tvorbě, že člověk si tam může malovat, jak chce, co chce, i když ono by to mělo mít taky nějaký pravidla, no. Ten surrealismus. Já musím říct, že jsem pár vašich obrazů nahoře ve výstavní síni viděla. Pro mě jsou opravdu takové spojení se snem, takové bláznivé, takové hodně barevné. Řekl jste, že tedy někdy od roku 2001 vystavujete, v Mimoni vystavujete poprvé? Poprvé, úplně. A na severu moc ani nevystavuju, spíš Praha a okolí. Takže je to výjimečně tady na severu. Kolik výstav do roka absolvujete? No, někdy tolik, že to ani nestíhám, ale tak kolem 4-5. No. Teď čekáme na vernisáž, která vlastně za malý okamžik proběhne. Jste nervózní? Jsem nervózní, hrozně.